Ten vzal jednu a dáme si jednu. Otevřeno.
to nebylo taková nuda, tak to... Ježiš, pak taky všechno. Nezabloudil ho? Ježiš, já to bude tam vzadu. Hodně daleko. No přesně. Tady na hotel a ona spustila anglicky na mě. No ona asi tvíně... Protože ta moje němčina asi byla tak zněla, podobná podobně angličtině. A moje němčina zněla anglicky, tak ona spustila angličtině. Jo, teďko, teď tam, tady je hra. Jo, ale to bylo. Tady. Tady a teď jsme tady. Poslat ještě do Bulharska. Zahytl signál tady. Takže dobře, odpocíváme rešerži.
Ne, jako ideální by bylo. Ideální by bylo, kdyby tam by zastávka autobusová, je to ještě z hospody. A jel by autobus akorát. Jak nad kostelem, jak postavili ten nový barák, tak od něj, tamhle k tomu oraništi, co vidíš, co říká, že se bude asi stavět, což asi máš výjimečně pravdu, tak tam je udělaná zatím ne silnice, to pátý mám pravdu. Ale je to zatím hliněná ta, víš, tam, teď je to vidět rovně tamhle, ta tam nebyla, to je nový. Zwischen zwei? Ja. Tandem. Die Kamera im Rücken. Ja, Tandem, ja. Mit dem haben wir ein Kiel, oder wie? Zwei sind es auch, die Tandem kommt. Ja. Tak vidíš to všechno perfektně. Jsem to teď jak přiblížil, jo? Nevím. Nesmí se tam rozstřednout. Takže pouští dolů. Já vidíš, už je radu. Hej, pojď. Jel. Thank you.
Ty sloupku, pojďte. Musí na ulici. Tam je vidět ten Matunioch. Matunioch. To je krása. To je super. Už až tamhle dole. Ty volko. Je lanovka, kterou jsme přijeli, tak jsem mu to vysvětloval. Odsud, tohle je ta lanovka, co kde jsme si kupovali lístky. Ta vede na, tahle na tu valubu. Jo, jo. My jsme jeli takhle. Aha. Jo? Tak, takovým klínu. A teď přecházíme přecházíme přeponu nebo podvěst. Jo. Pak zase. Ahoj. Buď zdrav, budu. Teď je otevřeno, večerně. Na druhé straně? Ne. Ty stance ne. Ne, to je pod... Ten hlavní. To jsou lepenice, ne? Ale už to není moc starý. Lepenice, ty trámy. To je lepení, ano. Jo, různý od stíny. Takže tu máme jenom 8 hodin? Ne, tam byla nějaká sedmíka, 8.45.
tam nevidím. A už jo. Když to bude v Ochasteru, tak to můžeme projít tu takhle, anebo tam tudy, ale to. Tohle to byla hospoda vždycky velmi nedůvěryhodná. Pondělí úterý mývali zavřeno, teď mají zavřeno pořád. No ale tady před to skorou bylo 10x20 metrů sezení. No. To je celý pryč. Tam byl stůl. Hodně těch muškátů, že jo? Tak jsme se tady fotili, ne? A tam byl stůl přímo u té stěny. Ten dlouhý stůl, u toho máme fotky. No a tady byla ta bouda, kde prodávali různý ty busty a já nevím co. To by se dal hele odstěhovat. Dejte jí na druhou stranu. A pod náma je krásný spát. Tak až tak jsem to nemyslel. Já jsem to spíš myslel třeba postavit jí tam, víš? To by jim bylo jasný, že jsme to udělali my. Já myslím, že sem celý den nikdo nepřijde. O nějaký dělníci, kdyby tady byli, tak už by se tam něco dělo. Možná to mají spíš kvůli stavbě, takže jsem přijde třeba víš velký nákladák s materiálem nebo něco. Tady měl ten malý ty sekretář. No, to jsem říkal, mě úplně to asi nebylo, takže víš, tady s tím tátou cvičil. No ale sekiru měl tak pro Bohu už je nejvíc. Zkracněme. Když si to točíš, já ti k tomu něco řeknu. No říkej. Tady to, co natáčím, to jsou lechtalské Alpy.
Lechtánské Alpy, podle města Lech a řeky Lech, který jsou zatím hřebeny. Děkujem, pane, velmi. Tak tady jste umírali. Tady ne, tady ještě ne. Je to ještě bylo dobrý. Tamhle jsme si dali pivo, pěkně dobrý to bylo. A kde jste umírali? Až dole. Tam na té cestě, jak jsme šli okolo. Bohužel, na tu vyhlídku. Kde jaký klacek sbíral a opíral se. To už bylo krutý. Ale já vás pořád vidím, jak jste nemohli, když my, jak my tam leželi v těch aut. Tam jste přišli teda. No, já teď nevím, co, já nevidím, co filmuju, a teď až. Špatná viditelnost. Katko, kde seš? Teď já tě tam... Teď, vlastně. Konečně. Do prčic. Ne, nefilmuj. A jak jsme mohli mihnout ten křížek, minout? Nešli do toho svahu, ono to už... To značení už je tam starý. Thank you.
To je ta spodní, to je ta blízko. No, vidět, tak to bude chodit, se nepřekrýváte. Akorát, že to je v jiném místě. A tady je jaká cedule na té rubilku? Hangerer. Copak? Jo, počkej, já teď filmuju, jo? Je to proti slunku, no, vidím. Yeah.
No, tak to skvělíte. A to zkus tamhle z toho, ze spíní. Nebo, ne? Duru, pojďte. Duru. Fotkujíš? Ano. Tak počkej. Hello.
na všechno ostatní zapomíná. Ale on je asi zamřený. Tam je zavřený, tam ne. Takže. Budu ten přední nebo zadní? Jenom, že on je otevřený, takže. Martin, tak říkej, kde jsme. Říkej, kde jsme. Kamera, klapka, herečky, píchání. Těžko. Světla. Na stanici lanovky, která vede na Hochzeit. Světlecky zapomeň. Vynechám. To důležitý rady vynechám. Takže kde, kde jsme teda? Na Hochzeigru. Lanovce na Hochzeigr. Marie možná, něco nevím. Číkavý Amálka. To je ono, že jo, teď. A vy jste šli tam potom po těch hřebených furt do zádu, že jo? Na druhé třídě, jo. Vy jste po těch hřebených šli až... Tak, tak aspoň. To máte. Já se kde uvíru. Tam přišli taky nějaký nějaký igelitky. Z poloviny naplněné. Já jsem taky jeden trošku. S těžkým srdcem pít. Hm, to je snímáte. Tak ti dám ještě, jestli chceš. Ne, já to musím potoknout, tak až na to chápu. A vodu čistou na umytí chceš? Ještě budu sbírat. Konečně, teď já jsem měl problémy zase, víš? No už to ukazuje všechno.